Vítejte u nového videa, mé jméno je Kašpi a dneska si budeme povídat o Network Skins. Pokud se ti bude video líbit, prosím tě, zvaž ten like, opravdu mi to pomůže. Čím víc bude lajků, tím více to bude zobrazovat lidem na jejich stránce YouTube. Takže to mě samozřejmě hrozně pomůže, takže pokud se ti bude video líbit na konci videa, tak tam prosím tě, hoď ten like. No a my jdeme na to. Tak jo, dneska se podíváme na mod, který se jmenuje Network Skins. Opět odkaz je dole v popisku videa. A pokud si ho potom v Content Manageru zapnete, tak pokud potom zapnete silnice, tak se vám tady objeví takováhle úzká tabulka. Tady ta ne, to je Road Anarchy. Tady ta tabulka, to je vlastně Network Skins. A co to dělá? Dělá to naprosto jednoduchou věc. Tady si zvolíme vlastně třeba, jaký povrch chceme, aby se nám vlastně zobrazoval kolem silnic. Pokud tady dáme defaultní beton, tak pokud nakreslíme silnici, je to zkrátka, kolem je beton. Pokud dáme gravel, tak samozřejmě bude kolem silnice vlastně takovej písek. Pokud dáme tohle, tak tam bude zase jináčí textura. Jo, nic jiného to není. Dále tady máme kolor, můžeme si upravit, pokud chceme z nějakého důvodu modrou silnici, můžeme dát modrou. Nevím tak, kdo by to dělal, ale třeba nějaký využití to může najít. Dále road decorations, tady si můžeme vlastně zvolit, co chceme z těch silnic vlastně odstranit. Pokud třeba budeme chtít schovat vlastně ty směrové šipky na silnicích, můžeme to kliknout a nebudou tam šipky, jo, a tak dále. Je tady toho spousta. Road decorations, jo, tady ty, pokud já tady zvolím road decorations a tady tu silnici postavím znova vedle, tak vidíte, že tady ty road decorations, tady to je nějaký hydrant, tak se tady nezobrazil. Jo, občas se to může se to hodit. Dále tady máme světla, funguje to úplně stejně jako předtím. Stavíme nějakou silnici, máme tady nějaká světla. Pokud by se nám ty světla nelíbily, můžeme si zvolit jináčí světla. Pokud tu silnici postavíme znova, tak vidíte, že ty světla jsou jináčí. Jo, mění to prostě světla u silnic, taky se to může hodit. Další věc jsou podpůrné vlastně pilíře pod nějakým mostem. Opět vybereme, když dáme page up, tak si zvýšíme silnici. Pokud chceme takovouhle, postavím to takovejhle pilíř pod tou silnicí. Pokud to změníme na medium bridge pilar, už vidíte, že se nám to změnilo na jináčí ty podpůrné pilíře. Jo, je to fakt parádní. Pokud se vám ty pilíře třeba v té základní hře nelíbějí, můžete je takhle krásně změnit a tady to občas docela používám, přijde mi to jako fajn. Další možností je, že to zesetujeme všechno do původního nastavení. A pak je tady ta pipeta, to je jedna kopírování, to znamená, pokud by se nám třeba líbila tady ta silnice s nějakým ještě nastavením vlastně různých dalších věcí, jako jsou třeba lampy a ty dekorace, tak zvolíme tu pipetu, klikneme na tu silnici a všechno se nám nastaví podle té silnice, na kterou jsme klikli, a už to rovnou kreslí vlastně, nebo už to rovnou staví s tou vaší barvou, kterou jste na té silnici zvolili. Je to opravdu perfektní, často používám tady to osvětlení, protože občas tam osvětlení vůbec nechci a můžu tady zvolit, že nic nechci, že nechci, aby tam bylo osvětlení kolem silnice a tak dále. Upřímně používám jenom tohle a ještě ty pilíře. Ostatní nepoužívám, barvu nepoužívám, ani nepoužívám. Road decorations to prostě nechávám furt takhle. Ale rozhodně to má spoustu možností. Nezabírá to moc ramek a podle mě je to mod naprosto perfektní. No tak jo, tohle to byl další mod do City Skylines. Opět naprosto superovej. Pokud se ti video líbilo, dej like, dej ten odběr, strašně mi to pomůže. A já doufám, že se uvidíme opět u dalšího videa.